Tereza Švecová porazila ve druhém kole kvalifikace Vista Prague Open 2017 Šárku Richterovou 6-3-6-2. Tak Terezo, jak se rodilo to vítězství z vašeho pohledu? Tak byl to zase první zápas turnaje. Já jsem začala z 0-3, kde jsem dělala strašně moc chyb. Furt mi přijde, že si furt zvykám, že hraju na Antuce, protože jsem na Antuce nehrála už asi půl roku. No, takže jsem se rozehrála, pak jsem to už více držela ve hře a už jsem to dotáhla do konce, dá se říct. Říkala jste si, že jste si zvykala, tak co vám dělalo největší problémy? Byly to odskoky míčku? No, dělá mi problém rytmu, zasadce do rytma. Projevily se v průběhu zápasu vaše zkušenosti oproti soupeřce, kterých máte určitě víc? Jo, tak určitě, tak byly tam důležité momenty, já jsem to tam udržela a to rozhodlo.